Ty jsi přišel se mnou natočit úvod a otřít se samozřejmě do kamery si nezapomněl. Pojď sem, pojď. Tak to nastavíme i na tebe. Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám vás u nového vlogu tady společně s Chrysosem, který natočí tenhle ten úvod tohoto slavnostního videa, slavnostního okamžiku, kdy dneska je velmi, velmi speciální den. A to ten, že Chryso, poslouchej pozorně, budeš mít kamaráda! Kamaráda bude mít kocouřík, ano. Takže ano, je to tady. Dneska si jedu pro kotě. Co je? To byla jako reakce na to, nebo co? Já jsem strašně zvědavá na Chrysosovu reakci. Věřím, že vy asi taky. Myslím si, že je fakt na čase, kdy nějakýho kamaráda kocouřího potřeboval, protože, jak jsem říkala v tom předminulém vlogu, prostě já na to nestačím, abych s ním mohla dělat blbosti, abych si s ním mohla hrát, abych s ním tady mohla lítat a tak. A prostě je vidět, že ten kocour je strašně společenský a že k sobě někoho potřebuje, protože ať už hlídám komukoliv, jakýkoliv zvíře, vždycky se s tím chce hrozně kamarádit a tak. Takže věřím, že ta reakce bude celkem v pohodě. Teďka mě ještě napadlo, že by bylo možná docela na místě ho kocourovi tak nějak jako představit předtím, než se uvidí fyzicky, tak by tomu mohlo předcházet nějaký jako seznámení aspoň z videa. A měl by něco, na co by se mohl těšit. Samozřejmě, než přijedu, tak to bude taky chvilku trvat. Já vám ukážu, co mu ukážu. Tohle je to video, který mu pustím, to je ze dneška, kdy vlastně koťátko už čeká, až si ho vyzvednu. Chryso, něco ti ukážu, ano. To bude tvůj bracha, kamarád to bude. Těšíš se? No, už nebudeš jedináček. Já si teda ještě jdu dát takovou lehkou snídani. Mám takovejhle malinový dortík. Nestíhám si teď nic jiného udělat. Ani v tom všem napětí a nervozitě a vším prostě. Víte, že tam je takový ten strach, aby si ty kočky mezi sebou sedly, abyste si vy s tím kotětem sedli. Prostě spousta věcí, o kterých přemýšlíte a zároveň se vlastně nemůžete dočkat. A tak, takže nejsem schopná moc jíst a nejsem schopná ani nic připravovat. Zhruba za 20 minut by mě měl vyzvednout Daniel. On totiž pojede se mnou, abych nemusela řídit, protože se chci po cestě tomu kotěti věnovat. Takže doufám, že už jsem tady. Ne, ještě ne. Takže to tady ještě společně přichystáme. Připravíme tady všechno, zbalíme přepravku a já pomalu půjdu dolů. Ty kdybys věděl, kocoure. Ty kdybys to chápal. A nebo možná to chápeš, viď? Možná to chápeš až moc dobře. Nekoukej na mě tak vražedně. Sám jsi o to říkal. No, vám ukážu. Podívejte se, jak na mě kouká. Jak mouří ty očka. Ono to je sakra proti světlu, to není vidět. Ukaž, jak vražedně na mě koukáš. V první řadě, ano, správně, Chryso, tady rozbalíme tuhletu rouru. To bude pralajzačka, co? Je, yeah. Koukejte, to je roztomilá, ona tady má... Ty tady díru ve prostřed. Co? Zkusíš prolíst, Chryso? Vykoukne tady někdo? No jo. Tak co, roura dobrý? Schvaluješ, Chryso, rouru? Dobrý, tak tady připravíme to takhle. Asi do prostřed místnosti bych to viděla. Ještě bych tady rozházela takhle pár hraček. Nějakých. Se zkušenosti s Chrysosem chápu, že asi to nebude první, co bude dělat. Že by si šlo vyloženě hned jako hra. Tady pak je ještě, jak jsme koupili tu myš na dveře, ale já nechápu asi, jak to funguje. To nechám potom Dana, aby to někde nainstaloval tady. To by bylo. Jo, ještě vám ukážu, tady už jsem připravila misky. Akorát teda nevím, čím víc o tom přemýšlím, tak se mi nelíbí, že je to tady u té mřížky, jakoby u toho topení, i když to jako neběží teďka v létě, tak mi přijde, že je to takový jako nepohodlný. Že ráno, když se Chrysos šel najíst, tak si sednul jako tady, když jet granule, tak si sednul tady. Nevím, no. Ale možná bych dala jinam ten vysavač a dala bych jim ty misky tady vedle té fontány. Tanky na vodu. Teď teda asi pozavírala bych tady dveře všude, jsem si říkala, protože by to mohlo být moc místností naraz, moc zmatek najednou, kde ty jsi tady objevil. Já vlastně tady si ještě vezmu nějakou
kabelku. Tahle by byla dobrá. To je tematická, ale tomuhle outfitu je to asi takový, nevím, no, asi by to bylo moc. Tak asi tuhle bych vzala. Ta je taková neutrální, celkem se k tomu hodí. Už tady si ještě vezmu tenhle ten prstýnek, ten je hrozně krásný. To je z nový kolekce od Karla, z tý Hotel Karl kapsule. Tady je to vlastně i takhle vygravírovaný, to Karl Lagerfeld. No, vypadá to úplně top. Jsem ho vlastně měla i v minulém videu, jestli jste viděli. Takže tady beru kabelku, můžeme zavřít. Tady zavřít, ještě tady zavřeme. Ne, že bych nechtěla, aby tam to kotě chodilo, jo, ale spíš jde o to, že nechci, aby to bylo takový chaotický tady, aby bylo jako hned dezorientovaný a tak. Takže budeme postupně ty místnosti otvírat, pak až tady bude chtít šmejdit, viď? Tady už mám takhle připravenou tu novou přepravku, mají oba stejnou, aby se nehádali, akorát každý má teda jinou barvu. Chrysos má světle modrou, tenhle bude mít takhle tmavší modrou nebo takovou tyrkysovou, jo. Chrysos, když jede na veterinu, tak mu dávám tyhle ty no stress pamlsky. Tady je vlastně ještě jakýhle no stress spray. Takže to uděláme následovně. Dám pár pamlsků sem do té mističky. No počkej, tak pojď sem taky, já ti dám taky, jo? Ať jsi psychicky v pohodě s tím, až přijde kámoš, jo? No, tak si dej. Teď ještě vezmu jednu tady tu plínku, já to tam radši dávám i Chrysosovi pro jistotu, nikdy nevíte. Jednak ať je to měkoučký a jednak ať tam právě můžu nastříkat tenhle ten spray. Ono by je to mělo nějakým způsobem uklidňovat. Takže přepravka je přechystaná. Takže já už jsem zbalená. Chrysosek tam číhá za tím rohem. Jsem zvědavá, jestli takhle budeš číhat, až přijdeme. Danuš je tady, takže já odcházím. Dáme menší outfitček takhle v zrcadle. I s kocourem a s přepravkou. A Chryso, pořádně se na tu přepravku podívej. Je prázdná. A až přijdem, tak v ní někdo bude. Těší se mazlíčku, co? Hezky tady takhle čekej. Já tě budu sledovat tamhle na té kameře. Doufám, že novýho člena rodiny hezky přijmeš. Se tu mi hezky zatím, mimi. Hezky hlídej, mazlíčku. Pomalu se teda společně blížíme do cíle. Teda pomalu. Hodně, hodně, hodně pomalu. Jedeme 7 km za hodinu, takže... Jsme už asi 2 hodiny v koloně, přestože jsme to měli ode mě 30 km. Takže úplně katastrofa. Já už to normálně mentálně nezvládám. Protože jak se člověk extrémně těší a ono to furt jako nepřichází a nepřichází a nepřichází, tak je to tak psychicky náročný, že já už fakt jako nevím. Zbývá nám 2,9 kilometrů. A normálně já si myslím, že to pojedeme ještě třeba půl hodiny minimálně. Už to je na zblázení, už mě to nebaví. Přijdem takový kousek, tady se pak odbočí jenom doprava a jsme tam. My už jsme tam teda jednou byli, už jsme se byli asi před měsícem na koťátko podívat. Dámy a pánové, jsme tady. Právě nastává jeden z nejvýznamnějších okamžiků v mém životě. Na tenhle okamžik jsem čekala posledního půl roku a už je to tady. I po té příšerné cestě. Tady máme přepravku a jdeme. Tady je netopírek jeden malý. Tak kde pak seš, misičku? Tady už se někdo probral. Někdo už tam lečí. Ale tam někdo taky vykouknul. Jdeme domů. Ahoj, misičku, ty budeš s náma domů. Ty budeš s náma domů, mazlíku. Do poutičky, ty už by ses chtěl jet. Ty už bys chtěl jet domů. Už se tam sáčkuješ, viď, aktivně. Já jsem mu tam dala masky do toho domečku. A on už to stih najít. Jsi vyrost od minule, to bylo takhle maličkatý koťátko, když jsme ho viděli. A teď už je to velký kocouřínek, že ano. Takových hraček u nás budeš mít a hlavně budeš mít kamaráda. Tak tady se nám někdo zahnízdil na klíně. Ty jsi mazlíček. No ty jsi mazlíček, budeš mi takhle žvejkat ruku. Tak tady nám chce někdo už vyloženě jet, viď? Tak tady jsme dostali vejslušku. Tamhle už někdo sedí vepředu, koukám, že mi kocouřík zabral místo. No, tak ty mi půjdeš na klín, ty malej myšíku. Kocouříčku, jak se ti jede? Neboj, za chvilku nebudeš sám, za chvilku budeš mít novýho kamaráda. Už to, no, už to začíná. Ty jsi jak Chrysos, čeče. Si budete rozumět.
tak jsme vystoupili ven. Aby se mohl aspoň koukat, viď? Koukat, aby se mohl takhle na cestu, ano. Bude to dostačující? Co se stalo, že se tady někdo uklidnil a dokonce si hájnul? Tak myšíček usnul, nebo neusnul. Každopádně se uklidnil, hezky jede. Jeden po dálnici, zbývá nám už asi jenom 15 minut. Ono ho možná uspává nebo uklidňuje to, jak to vybruje. Ještě budeme za chvilku dělat malou zastávku u mekáče, protože jsme nejedli, neobědvali jsme. Takže je dobře, že tady ten malej netopírek spinká. Rysos je bábovka a ty seš netopír. Tak jsme si objednali. Tady se nám někdo probral a číhá tady. Za chvíli přijde ten okamžik, kdy se kocouři seznámějí. Tak ty máme neukanost. Ty si Rysose přivoláš, viď sám? Co to slyšíme, Ryso, viď? Co pak to tady je? Pojď se podívat do obýváku. No ty máš zájem, viď? Kočičí kamarád. No tady bude kamarád. Ale teď ho spatřil. Chceš pustit ven? Tak pojď. Pustíme ven. Ale oni se nebojí ani jeden. Hele, ale Kasper, jak se naježil? On je úplně naježenej. A vidíš, jak je naježenej? Yeah. Já poprvé v životě vidím naježenou kočku. Tak co bude, hoši? Bude se to nějak vyvíjet? Ono se to takhle očichává. Chryso, kdo pak to je? Kdo pak to je, mazlíčku? O, sese. Tak to budou kámoši. Tak to budou kámoši tohleto. Když se tady porozhlídnout, sundáme oboječek. Tak, tady jde někdo do Chrysosový mističky. No co tam volizuješ jeho papání? To je Chrysosovo papání. Chryso, co ty mu volizuješ zadek? Němi, němi. Němi, němi. No tady je němi, němi. To se nauč, protože když uslyšíš ňami ňami, tak bude papání. Jo, on teď nemá hlad asi. Hele, jak se úplně cpe. Super. Ty děláš, jak kdybys nejet, prosím tě. Bude nejít ještě než to. Že odcházete, že jo? No, oni říkali, že tenhle ten strašně hltá, že je úplně hladovej. No snad o tom přejde. Bude taky pořádný, když nebude toho. No 6 kilo má mít, to je o půlku víc, než má Chrysos. Přitom, když se podíváte na Chrysose. Chryso, pojď se myšíku, pojď ňami ňami, nechceš? Tenhle ti to sežere, ty zaváháš a ten ti to sežere, nechceš? Tady vám ještě udělám takovou ukázku věcí, co jsme dostali ke kocouroj. Granulky, tyhle stejný mám koupený, takže super. Jsou ty, na který je zvyklej právě. Tady je takhle konzerva, tady je takhle konzerva. A ještě hračičky. Myšičky jsi dostal, kde seš? Tady můžeme ještě udělat hol mekáče, že co jsme si dali? Já mám McWrap. Já jsem si vzal dvakrát snackwrap, 6 nuggetek a nevím co tady to. Jo, ty jsi řekl, že to nechceš a oni ti to tam stejně dali. Nějakej sýr asi. Tak se jdem najíst. Super. Kdo to tady chodí mňoukat? Co je, myšiku? Ještě jsem vám úplně zapomněla říct, jak se tady ten... Jak se tady ten malinkatý kocouřínek bude jmenovat. Minule už jste to vlastně řecky napsaný viděli ve vlogu, viď? No jo, tady se někdo nahnízdil. No a tenhle ten malý zmeteček, viď, umňoukanej, dostal jméno a tak to z Kaspros. Stejně jako Chrysos je Ajos Chrysos. A to Ajos jakoby nečteme nebo nepoužíváme, tak ani a tak to se používat nebude. Já to těm kočkám před jména, to přídavný jméno dávám jenom proto, aby to znělo jako vznešeně a zajímavě. Ale v každém případě a tak to znamená něco jako zlobivý. A je to přesně kvůli tomu, jak je umňoukanej a... Co to bylo? To dělám on. On se cpe a u toho dělá... Tommy. Kaspro! No já, vám mě to asi nenechá doříct.
Každopádně, jak teda slyšíte, tak se mu bude říkat jenom Kaspro. To Kaspros jako vesměs neznamená nic, to je můj výmysl. Ono v podstatě tím, že je to sněžný vrch týhletý rasy, je to bengálská kočka, tak jsem chtěla něco jako se sněhem, jenomže vždycky sníh zněl hrozně tak jako zvláštně nebo divně a nebylo to vůbec vhodný na jméno. Tak něco podobného sněhu byla bílá a bílá je Aspra. No ale protože on byl vrch od K a musel být od K, tak jsem vlastně přidala K, takže vzniklo Kaspra, jenomže protože to není holka, ale je to kluk a chtěla jsem, aby to bylo podobné jako Chrysos, tak z toho vzniklo Kaspros. Takže budou Chrysos a Kaspros. No a tady se něco podezřele uklidnilo. Ty jsi takovej malinký hubeňonky, na to nejsem zvyklá vůbec. Co tady číháš? Na Chryso se tamhle. Já uklidím tu přepravku, nesu ji pryč. Se nikdo neschovává za přepravkou. No vy jste roztomilí. Hele, na Chryso se už jdou takový ty rodičovský pudy. Ten už ho za chvíli půjde omejvat. Ty budeš teď velký brácha. Musíš se postarat o malý koťátko. Už ho olizuje. Hele, on ho meje. Ty ho meješ, Chryso? A ten tady meje zeď. To je bomba. Koukáme z okýnka poprvé. To je vejška, to si neviděl, že? Chryso, já jsem tak ráda, že budeš mít někoho, za kým můžeš lítat. Že budeš mít nějakýho kámoše pořádnýho. Tady jede schovka. Ošu si, ono to vrká. On neví, kde je, že jo? Tady si jde někdo hrát? Tady je taky někdo pěkně dravej. Budu mít dvě dravý kočičky. Chryso, ty si nebudeš hrát? No, tady se někdo přišel pomazlit, ano. No, pomazlit se tady někdo přišel. Ale vrní nám to. Co budeme dělat salta dneska? Ty jsi šikovnej. Kaspro, ty nic? Tady už si jde někdo taky hrát. Osisky. Hele, Chrysos pečovatel. Já teda musím udělat ještě jednu věc. A to tu, že Chrysos má tady svůj záchod, na který je zvyklý a používá takový jakoby kamínky. Když to teďka to kotě je zvyklý na tenhle ten písek, takže má právě proto speciálně tenhle ten záchodek. Bude ho mít do té doby, než si třeba všimnu, že začal chodit tam. Prostě bude tak jako ze začátku jenom provizorní. Jdu mu to tam nasypat a je dobrý, že se to sem takhle akorát vejde. Tak mám to tam nasypaný, je fajn, že je tady ten okraj, že když bude hrabat, tak to nebude lítat úplně všude. Co pak to tady jde za kočičáky? Pojď se podívat, kam budeš chodit na záchodík. No, pojď se podívat. No ano, tvůj. No ty jsi tak šikovnej. Třeba mu scházal, veď? Hned si ho označkoval. No, on potřeboval na záchod. Já čekal, že to takhle hned využije. Jo, no. Chudák čekal. Třeba potřeboval na záchod celou dobu. No, třeba jo, no. Podívej. Ne, že mu tam budeš chodit, Chryso. Ty máš svůj záchodík. Dobrý, on to teď bude cítit. A bude si tam chodit a já ty dveře nechám úplně otevřený. Kočičáci se nasáčkovali za náma na gauč. O, sis, tady se jde někdo mazlit. O, sisky. A vrní nám to. A tady má někdo mokrýho pindu. No, umejt, šup. Jsou mě někdo potřel. Ale kdo to tamhle vykukuje?
Tak tu máme odpolední klid. Tady jsme přinesli ťapkací pelíšek. A on jen do nich vlez, tak si zaťapkal a usnul. Dneska to bylo náročný. Když jsem zjistil, že nám tady někdo spinká v pelíšku, tak to jsem zvědavá, co teď udělá. Co pak to děláš, Chryse, nechal spinkat? Tak se hejní k němu. To je roztomilé, jak spinká. Teď si ho můžete konečně pořádně prohlídnout. Tak tady už je to dneska akorát spící zámek. Tady spinká jedna bábovka, jeden netopírek. A tady spinká druhá bábovka, víš? Ty seš tak šikovnej kocourek. Já jsem na tebe pyšná, Chryso, jak jsi přijal novýho kamaráda. Seš moc šikovnej. Vážím si toho kocouřínku můj. No, tak spinkej dál mazličku, spinkej. Tady se evidentně do spícího zámku pomalu přidává někdo další. Každopádně jsem tak nějak jako usoudila, že tady už se toho dneska moc dít nebude. Takže tenhle vlog pomalu ukončím. Doufám, že se vám líbil. A jestli chcete další vlog, třeba nějaký update po pár dnech, jak se tady... Jak se tady koťátko zabydlelo, tak se napište do komentářů. No a já si jdu asi taky na chvíli zavřít oči, protože jsem úplně vyřízená, stejně jako tady všichni. Takže se mějte zatím hezky a ahoj.